Nejen samotné krojované hody, ale už jejich předvečer je v Josefově veselou záležitostí. Tu letošní předhodovou besedu u cymbálů oživili místní mužáci, kteří si pro tento večer připravili speciální vystoupení. Stejně jako předchozí ročníky večerem provázeli a o zábavu se starali Lucie Hnidáková a Martin Klubus. No a Marťo, víš o tom, že dneska tady jako spolen stojíme naposled? Víš, jak se říká, třikrát a dost? No čul jsem, že nechceš utéct do velného kroja a prej se šátkem už tady se mnou stát nechceš. No to nechcu, víš jak. Já bych vypadala zase jak ta tetina tady, co zpívá v tom sboru. No to nemůžu. No ale Marťo, co ty... Ty už to by ten jako mužácký kroj také jako dost pasoval, no co mě na to řekneš? To mě se řekl, že už jsi starý osel a měl bych se také oženit, takže jako není to špatný nápad, však už se na to aj těším. Roky už na to mám, figuru také a aj tu nejlepší děvčicu, ale pořád ještě musím popřemýšlet. Ženatý už může být furt, ale svobodný jenom chvílu. To máš pravdu, no ale musíš udělat aj nějaké to výběrové řízení, ne? To kdybych si to chtěl protáhnout ještě jeden rok a tu jednu cymbálku, ale laťka je vysoko, to by museli být jako přísné kritéria. To je pravda, tak na to jsem zvědavá. Tradice je to už dlouhodobá, přesně si nepamatuji od kdy, ale je to fakt už hodně dlouho, zřejmě asi po revoluci jsme se k tomu vrátili, tady tomuto programu. A samozřejmě se to vyvíjí, protože lidi se chcou dneska bohužel bavit a čekají pořád ohromnou zábavu, že někdo bavit bude. A málo kdy se na té zábavě podílejí i sami, a tak jsem moc ráda, že účinkující, které oslovujeme, máme vždycky z různých vesnic, krajů, oblastí, aby fakt ten program byl pestrý a ty lidi bavil. Tak jak teďka, co bylo poslední vystoupení třeba děvčata z Valtic, to taky i to vystoupení zmodernizovali, protože ta doba jde kupředu. Jsme strašně rádi, že se ten folklor udržuje, ale potřebuje trošičku i tu moderní šťávu k tomu dát, aby ty mladé lidi hlavně to lákalo a přilákalo je to zas na tyto akce chodit. A tím, že tady máme dneska tolik lidí, tak si myslím, že se nám to daří. O večerní program se postarali jak sóloví umělci, tak sbory. Mnozí z nich už Josefov znají a někteří na zdejším pódiu stáli ten večer poprvé. Kromě už zmíněných mužáků nemohlo samozřejmě chybět ani vystoupení místního ženského pěveckého sboru. Letos jsme zpívali písničku Za naším včelínkem, potom Hutorely povedali a před našimi zahrádečka Trním pletená. A zeptám se, co pro vás osobně předhodové zpívání znamená? Protože já zpívám od malička. Zpívám ještě v jednom souboru a mám to ráda, miluju to všecko. Vlastně folklorem žiju, šiju kroje, takže jako dětská oblékám od malička. Takže pro mě folklor dělá hodně, jako mám to ráda jako, a jsem ráda, že se to udržuje. Jako. Thank you.
Thank you.